Dobrý den, jmenuji se Jana Poncarová, přijela jsem dneska za vámi do Prahy z Domažlic a přijela jsem představit svoji poslední knížku Dvojí život, která vypráví opět příběh silné ženské hrdinky a je opět podle skutečných událostí. Já jsem k tomu došla tak nějak přirozeně a v podstatě náhodou, protože první knížka, kterou jsem napsala, Podbrdské ženy, tak vypráví skutečný příběh mojí babičky Emílie. A já jsem tehdy vůbec netušila, že píšu něco jako příběh silné ženské hrdinky a že píšu historický román. To v podstatě potom až přišlo se čtenářskými ohlasy a se zařazením knížky v knihkupectví. Tak myslím si, že z velké části to určitě bylo dětství, kdy já jsem právě cítila, že ta babička Emílie, že tam hodně chybí, že to ovlivňovalo i nějaký následný život v mojí rodině. A myslím si, že to bylo i vyprávění pamětníků, se kterými jsem se setkávala. Ať už to byl můj děda, moje druhá babička a potom jako velký vliv určitě mělo i vyprávění amerických veteránů, kteří každý rok se vracívali do Plzně a vlastně vyprávěli o době druhé světové války. Tak to si myslím, že i tam odsud vlastně mě to přivedlo k těm skutečným příběhům. Tak já jsem tu knížku začala psát v době, kdy jsem prožívala jako v podstatě v osobním životě hodně náročný období a chápala jsem to i z mojí strany trošku jako útěk do toho příběhu. A zároveň si myslím, že jsem to psala v dobré době, protože jsem se dokázala do té svojí babičky hodně vcítit. A na tom debutu bylo nejtěžší, já jsem si vlastně myslela, že tu knížku možná ani nedokončím, protože jsem nevěděla, jak se píše román, nikde jsem nenašla žádný návod, nikdo vás to nenaučí. Ale řekla jsem si, že jsem to vždycky celý život chtěla zkusit a že když to neudělám teď, takže už možná nikdy, takže jsem si řekla, že tomu budu věnovat rok a půl svýho života a uvidím, jestli se to povede nebo ne. A ani jsem neměla domluveného nakladatele, vůbec nic, takže jsem potřebovala napřed ten příběh napsat a pak vlastně začít zjišťovat, jak to na knižním trhu chodí a jak se dostat k nakladateli a vlastně jsem ten rukopis jenom vzala a poslala do nakladatelství a čekala jsem, jestli se něco stane nebo nestane. Mně to asi přijde možná nějak přirozený, asi protože sama jsem žena, mám k tomu blízko, ale vůbec se nebrání mužskému hrdinovi, to říkám v podstatě na každý besedě se čtenáři, ale zatím spíš přicházely ty ženské příběhy a moje nějaké jako nutkání je vyprávět dál, takže zatím se to odehrávalo takhle a nebyl to vůbec jako nějaký záměr, spíš nějak to přirozeně vyplynulo. Já si myslím, že důležitý je mít štěstí a osvědčilo se mi to, nebo ukázalo se to hlavně v příběhu hotelierky Eugenie. A když jsem tehdy začala ten příběh zpracovávat, začala jsem se dělat rešerše, tak jsem takovou náhodou našla pamětníka pana Václava z Plzně. On tehdy bydlel kousek ode mě a já jsem za ním teda došla s tím diktafonem. On mi převyprávěl, jak tam pracoval tehdy v kuchyni, asi jako 15 nebo 16letý kluk a vlastně jsme ten rozhovor nahráli a on za nějakou dobu na to zemřel, takže opravdu jako rozhodují i náhody a takový jako štěstí, že někde se před vámi něco otevře, někdo vám dá nějaký tip na toho pamětníka. A myslím si, že tady v tom procesu pak hraje i roli ta moje novinářská zkušenost z minulosti, kdy vlastně je potřeba umět se ptát a hlavně umět poslouchat ty lidi, protože když je necháte mluvit, tak několikrát se spíš otevřou, než když je jako zahrnujete nějakými otázkami. Takže taková je vlastně moje zkušenost. Mě vlastně každé to setkání a hodně jsem to prožívala, když jsme dělali s Ditou Pepe na Děvčatech první republiky, když jsme vyspovídávali ženy, kterým bylo 90 let a víc. Tak oni vlastně i přesto, že zažili jako náročné životní situace, kolikrát třeba i takové věci, jako je smrt dítěte, tak oni jako dokázali zůstat pozitivní a otevřené.
A to pro nás, myslím si, že s Ditou byla taková jako velká inspirace a kolikrát si na ně vzpomenu tady v tom ohledu, že vlastně i když zažijete v životě opravdu jako něco těžkého, tak můžete jít dál a nemusíte na ten svět zanevřít. To byl asi takový důležitý moment a pro to samotné psaní příběhů, tak kolikrát se zaposloucháte do toho vyprávění a vyvstávají tam takové jako různé detaily z té minulosti, z té historie, které potom v tom příběhu můžete použít a vlastně vypadají jako v té knize hodně autenticky. Já ho dělám strašně nerada a kolikrát, nebo v tomhle ohledu možná zmíním herečku, když jsem psala příběh Jarmily Horákové, tak jsem se hodně držela té skutečnosti a hodně jsem vycházela z jejich deníků a myslím si, že dobová představa i současná představa herečky Jarmily Horákové byla taková, že to bylo jako veskrze veselé děvče, vlastně, které jako dělalo hlavně legraci, ale vlastně když jsem pročítala ty její deníky, tak jsem zjistila, že byla hodně nejistá a citlivá a vlastně já jsem jí chtěla ukázat takovou, jaká byla, jak sama o sobě mluvila v těch denících a mám pocit, že se to neúplně setkalo s pochopením některých čtenářů a čtenářek, ale já prostě sama v sobě jsem nedokázala vlastně z té linie uhnout a vlastně chtěla jsem říct tu pravdu. Tak jak vlastně jí po sobě herečka zanechala a jak o sobě psala právě v těch denících. Takže vlastně já ten kompromis vlastně dělat neumím a vždycky, když ten příběh chci vyprávět, je to příběh podle skutečné události, tak vlastně se ho snažím napsat co nejvíc věrohodně. Tak Dvojí život se odehrává převážně v 70. letech, i když s tou hlavní hrdinkou Julií se podíváme i do 90. let, kdy ona se vrací vlastně z emigrace do Československa. A je to příběh o lásce, o pravdě, o tom, jestli jsme ochotní žít ve lži, jak ve své rodině, tak ve společnosti, anebo jestli máme odvahu vlastně z té lži vystoupit a jít si za pravdou a vlastně jí jako vlastně té pravdě čelit, i když není příjemná. A já jsem si to téma vybrala záměrně, ono je trošku jako z hudebního světa, protože Julie je nadaná houslistka. A já jsem zmiňovala Ditu Pepe, my jsme spolu dlouho dělali katalog pro Janáčkovou filharmonii v Ostravě a já jsem vyslechla řadu příběhů právě z toho hudebního prostředí a vlastně jak to vypadalo za doby normalizace, jak vlastně i ta hudba byla kontrolovaná, ovlivňovaná. A vlastně Julie vyrůstá v rodině, kde se lže ve dvou rovinách, jednak jakoby v té společenské, protože otec je takový zapálený komunista, a pak se tam lže, nebo je tam takové jako rodinné tajemství, o kterém Julie neví a vlastně moc jako neví, proč se její matka k ní chová tak, jak se chová. A vlastně zase se tam prolíná takové to moje téma té svobody nebo potřeby vnitřní i vnější svobody a zároveň toho vztahu dcery a matky. A nevyloženě přímo konkrétní ženskou hrdinkou, ale když jsem vlastně rozvíjela ten osud Julie, tak jsem pátrala po podobných příbězích a vlastně jeden moment, který nebudu prozrazovat, protože on se odehraje až na konci knihy, tak je inspirovaný skutečným prožitkem jedné ženy. Takže spíš jsem jakoby pozbírala více příběhů a spojila je do jednoho. Pro mě je to určitě to téma té pravdy a možná i nějakého jakoby ovlivňování veřejného mínění prostřednictvím propagandy a dneska říkáme fake news, tak různých takových věcí a myslím si, že je potřeba vlastně tu pravdu a tu svobodu dál chránit, tak to byl možná i takový jako záměr, proč vlastně tu knížku napsat. No, já myslím, že je to pořád vlastně zásadní téma a přijde mi, že už jako strašně dlouhou dobu, určitě přes 10 let,
vlastně ta pravda, svoboda a láska, tak jak o tom třeba mluvil Václav Havel, tak jsou spíš jakoby pojmem vysmívaný, že možná si jich dostatečně nevážíme a možná je dostatečně nebráníme a v podstatě jako dneska je to každodenní téma, ať už v souvislosti třeba s válkou na Ukrajině nebo jako s dalšími věcmi, které se vlastně každý den odehrávají, možná na první pohled trošku mimo nás, ale vlastně dost nás ovlivňují. Takže si myslím, že opravdu pořád je to zásadní téma, kterému se máme věnovat. No, mě to jednak moc baví, je to vlastně moje součást, nedovedu si představit, že bych nepsala. A zároveň je to asi potřeba vyprávět ty příběhy, které vyprávím, příběhy lidí, které mohou nějak inspirovat, možná mají i přesah do současnosti. Často vlastně se mi na besedech stává, že za mnou chodí i starší čtenářky a vlastně říkají třeba v souvislosti s tou předchozí knihou Zmutou hodinou, že vůbec neměli ponětí, jak to vlastně mezi tím rokem 45-50 probíhalo, jak vlastně komunisté se dostali k nástupu k moci, jak vlastně se to celé odehrálo a že vlastně o nich v době, kdy chodili do školy, tak se o těchto věcech nemluvilo. Takže i to je možná taková motivace, že vlastně prostřednictvím toho příběhu vy můžete přiblížit tu dobu a možná v ní ukázat i něco, co se tak jako dotýká té naší současnosti, protože to, co se dělo ve 20. století, nás ovlivňuje doteď, podle mýho názoru. Často. Vlastně psaní té knížky probíhá v takových fázích, kdy vlastně na začátku je jako nějaké nadšení z toho příběhu, kdy si ho promýšlím, což trvá klidně měsíce. A potom sednu s tím, že už jako příběh dozrál, já ho budu psát a najednou to, co je ve mně, mi nejde úplně dát na ten papír a ty začátky jsou hodně krušný, pak to většinou nějak pokračuje a pak přichází takový různý propady, že mám pocit, že všechno od začátku do konce budu muset přepsat a že to vůbec není dobrý a takže to se děje v podstatě běžně a jak to překonávám, no vlastně jenom tím, že si sedám k tomu stolu a vracím se k tomu příběhu a snažím se to udělat tak nejlíp, jak vlastně v tu současnou chvíli dokážu. Myslím si, že trpělivost, protože mám dojem, že jsem předtím nebyla tak trpělivá a vlastně vy, když tu knížku tvoříte rok a půl, tak prostě potřebujete být trpělivá, není to hotový za den, za týden, za měsíc, ale musíte u toho vydržet. A to je možná věc, kterou jsem na začátku musela hodně překonat, protože já jsem si přála mít to jako hotový rychle a to vlastně nejde, ten příběh potřebuje čas a vlastně ten objem těch 250-300 stránek tak nenapíšete za chvíli, tak aby to za něco stálo, takže ta trpělivost, to jako byl velký úkol. Tak možná jsem to už zmínila, nějaké to hledání té svobody, ať už vnitřní nebo vnější, nebo obou. A možná ty hrdinky často nemají úplně jako pozitivní vztah se svou matkou a je tam nějaký problém mezi nimi, což teda asi nejvíce je potom ukázáno v tom dvojím životě, teď v té nejnovější knize. Aby četli české autory a autorky, protože vlastně díky nim a díky jejich přízni tak my můžeme psát dál.